vítejte u videa zaměřeného na slovní úlohy vedoucí na rovnice. Já jsem si pro vás zase připravila 8 slovních úloh přijímaček na střední školy, které si projdeme, propočítáme, vysvětlíme tak, abyste byli připraveni řešit potom úlohy podobné. Takže první úloha, kterou tady máme, do auly přišlo 4x více chlapců než dívek. O přestávce z auly odešlo 10 dívek a 20 chlapců a v aule tak zůstalo 5x více chlapců než dívek. Máme tady dvě otázky. V závislosti na veličině D, kde D je počet dívek, vypočítejte počet chlapců, kteří zůstali po přestávce v aule. A potom tady máme druhou úlohu, určitě počet dívek, které přišly do auly. Tak, podíváme se teda od začátku. Zapíšeme si, co víme teda ze zadání úlohy. Takže do auly přišlo 4x více chlapců než dívek. Takže chlapce si označím ch. Takže chlapci. Tohleto číslo je 4x větší než dívky. Abychom to mohli dát do rovnosti, aby se chlapci mohli rovnat nějak s dívkami, musíme provést co? Tohleto číslo ch je 4x větší. Aby byla nastavena rovnováha, musíme dívky tou 4 vynásobit. Jo? Proč? Kdyby bylo třeba 4 dívky, tak kolik by bylo chlapců, aby bylo chlapců 4x víc? No 4x 4, jo, 16 chlapců. Takže rovnice, že chlapci se rovnají 4x dívky, splňuje teda tu první větu. Jo, ještě jednou přišlo 4x více chlapců, takže chlapci jsou teda 4x víc než dívky. Jo, to vlastně říká ta první rovnice. O přestávce odešlo 10 dívek a 20 chlapců. Takže od chlapců odešlo 20, takže chlapci odešlo i 20, takže 20 chlapců musím odečíst. A v aule tak zůstalo 5x více chlapců než dívek. To znamená, to číslo chlapci minus 20 je teď 5x větší, takže to se rovná 5x větší než dívky, ale těch 10 odešlo. Tady je důležité dát to do té závorky, jo? Protože dívek byl určitý počet, ono jich ale 10 odešlo a když to vynásobím 5, tak jsou to vlastně ti chlapci minus 20 odešlých chlapců. Jo? To je ta druhá rovnice, už je trošku náročnější, se na to podíváme, takže ještě jednou. 20 chlapců odešlo, proto chlapci minus 20 se rovná. Pořád ale ty chlapci minus 20 je 5x větší číslo, proto tu pravou stranu musíme vynásobit 5, ale od těch dívek taky někdo odešel. Odešlo u těch dívek jich 10. To znamená, budou to dívky minus 10, ale nesmíme zapomenout na tu závorku, jo, protože mezi tím minus a musíme oba ty členy tou 5 vynásobit. Tak, to jsou ty dvě rovnice. Já se to tady zase smažu, ať to tady moc teda nepočmárám. Takže máme tady tyhle ty dvě rovnice a teď se teda pustíme je řešit. Tak, jak řešíme rovnice? Tohle to nejspíš soustava, protože máme dvě neznámé, máme chlapce a dívky. A máme tady teda dvě úlohy. Jo, takže můžeme začít třeba tou úlohou vypočítat v závislosti na veličině D počet chlapců. Takže zajímá mě počet chlapců, kteří zůstali po přestávce. To znamená, vlastně mě zajímají chlapci z té druhé rovnice. Jo, takže zatím nemusím řešit soustavu, chci chlapce z té druhé rovnice. Takže chlapci jsou teda 5x dívky minus 10, no a já se tady tu dvacítku potřebuji převést na druhou stranu, takže plus 20. Tak to samozřejmě už by bylo vyjádřené, to už by byla závislost teda těch chlapců, počet chlapců na dívkách, ale ještě by se to dalo trošku upravit. To znamená, roznásobím 5D minus 50 plus 20 a to je 5D minus 30. Jo? Takže tohle to je závislost chlapců na dívkách. Takže odpověď na první otázku. V závislosti
na veličiny D vypočítejte počet chlapců, takže chlapců je 5D minus 30. A máme hotovo. Jo? Tak, a teď máme druhý úkol ještě. Vyurčit počet dívek, které přišly do auly. Takže je zajímá to D, opravdu tentokrát vypočítat. Takže uděláme to jednoduše. Máme tady dvě rovnice. Je to vlastně soustava rovnic. Rovnice se řeší buď to metodou sčítací nebo dosazovací, to jsou takové ty dvě základní. Jo, zase tohleto neslouží k naučení toho, jak ty metody fungují, ale k řešení slovních úloh. Takže o tom, jak se pracuje přesně sčítací dosazovací metodou, můžeme někdy jindy. Ale když se to teda tak zběžně připomeneme, tak já tady si použiju metodu dosazovací, protože první rovnici mám krásně vyjádřený chlapce. Takže do druhé rovnice místo chlapců já dosadím ty dívky. Jo, takže místo ch budu psát 4x d, protože to je v první rovnici. Takže 4d minus 20 se rovná, a já si tu pravou stranu roznásobím, 5d minus 50. Jo, to bude rychlý výpočet. Tak, teďka si dám dčka k sobě, takže 5d minus 4d se rovná, a teď tu budu mít plus 50, když převedu tu 50 na druhou stranu, minus 20. 5d minus 4d, to je 1d, se rovná 30. A máme hotovo. Jo? To je otázka, kolik dívek přišlo do auly? 30 dívek. Jo? A je hotovo. Takže ještě jednou, nejdůležitější a taky nejtěžší je vždycky z těch vět vytvořit ty rovnice. To je třeba si natrénovat, jo? To opravdu trošku jde natrénovat, protože když umíte sestavit ty rovnice, tak potom už to vyřešení tak náročné není. Tak, to byla první úloha. Podívejme se dál. Podívejme se na druhý příklad. Máme tady Krištofa, Lenku a Marka, kteří sbírají borůvky. Krištof naplnil borůvkami 3x více hrnků než Marek. Zkusme si to teda zapsat. Krištof je 3x větší číslo než Marek. Takže abychom tady mohli napsat rovnost, musíme toho Marka vynásobit 3, jo? Protože Krištof je 3x větší číslo. Takže Krištof je vlastně 3x Marek. Lenka naplnila borůvkami o 50% méně než Krištof. Takže kdyby Krištof měl 8 těch hrnků, tak Lenka by měla jenom polovinu z toho, takže 4. Kdyby Krištof měl 10, tak Lenka by měla jich jenom 5, zase polovina z toho. Takže to zkusme zapsat. Lenka je teda vlastně jedna polovina z toho Krištofa. Jo? A poslední, Krištof naplnil o 2 hrnky více než Marek a Lenka dohromady. To znamená, Krištof je ještě o 2 větší číslo než Lenka a Marek dohromady. To znamená, od Krištofa musím 2 odečíst, aby to byla Lenka s Markem dohromady. Tak, a jdeme teďka teda spočítat, co po nás chtějí. Ze které z následujících rovnic ze souladu s zadáním vypočítat M? Jo? Máme tady nějaké odpovědi, tak zkusme to zjistit. Tak, já se zaměřím asi na tu poslední rovnici. No, je důležité vždycky začít nějak, jako abyste s tím měli co nejméně práce, takže já si místo teda toho k ze třetí rovnici dosadím, že to je 3m. Takže místo k do té třetí rovnice dosazuju 3m. Minus 2 se rovná teda l plus m. Jo, l plus m. Tak, místo l já vlastně můžu dosadit, že to je jedna polovina k. Takže místo l, jo, tady to mám v druhé rovnici, to je jedna polovina a k. A k vím, že je 3m. Jo, když se na to podíváte, tak v tom těch odpovědích tady není žádné jiné písmenko, takže já se tam snažím dostat všude m. Jo, takže místo
L jsme dosadili jedna polovina K a hned jsem za to K dosadila ty tři M. A plus M. Jo, to jenom opíšu tohle M. Takže 3M minus 2 se rovná, tak tady mám 3 poloviny, takže 1,5 plus 1, jo, 3 děleno 2 to je 1,5, plus 1 je 2,5M. Tak, mám tu takovou nějakou možnost podobnou, takže 3M, tady mám hned vlastně Ačko, když se na to koukám, akorát ta dvoječka je vpravo. Je to 3m se rovná 2,5m plus 2. Je to samé, co mám tady, jenom ta dvojka je šla ještě doprava. Jo? Takže poslední krok je vybrat tu správnou možnost. Jo? Bčko je špatně, protože tam mezi tím je plusko a ne minusko. Cčko tam ještě nějakých 0,5. Jo? Dčko tak tam je 2,5 a Ečko to je úplně mimo. Jo? Takže to Ačko vidíme, to je to naše. Jenom ta dvojka je napravo. A to je všechno. Jo? Takže jsme vytvořili rovnice a podosazovali tak, abychom se dostali k tomu M. Tak, jdeme na třetí úlohu. Takže cukrárna se měla vybavit 4 stejnými stolky a 20 stejnými židlami celkem za 9200. Jo, takže to rovnou zapíšeme, takže 4 stolky, takže 4 krát stolek, plus 20 židlí, takže 20 krát židle, stojí 9200. Jo, takže první rovnice. S neznámá cena stolku a Ž neznámá cena židle. Tak, nakonec si koupili stolky a židle jen za 7800, protože jeden stolek a dvě židle nebyly. To znamená, že jeden stolek a ty dvě židle stály kolik? Dá se to spočítat vlastně tak, že si odečtu těch 9200 a 7800. To znamená 9200 minus 7800, to je 1400. Jo, to je cena za jeden stolek a dvě židle. Tak. No a z těch vět teda máme dvě rovnice a tak jdeme vyřešit. Možnosti jsou teda dvě, můžu použít buď to metodu sčítací, to znamená vynásobit si druhou rovnici minus 4 a potom sečíst, anebo metodu dosazovací, vyjádřit si třeba z druhé rovnice S a dosadit do první rovnice. Tak já si vezmu třeba tu metodu sčítací, to znamená vynásobím si minus 4 druhou rovnici, budu mít tedy 4S plus 20 židlí je 9200 a tady budu mít teda minus 4S, nezapomeňte všechny členy vynásobit tou minus 4 a 14 krát 4 je 5600, samozřejmě minus. Tak, i tu sečtem. Stoly se nám odečtou, budu mít teda 20 minus 8 je 12 židlí, se rovná a 9200 minus 5600, to je 3600. No a z toho teda židle stojí po vydělení 12, 3600 děleno 12, 300. Tak. Vrátíme se ještě ke stolu, protože to nás taky zajímá, ale už máme první odpověď. Tady jedna židle stojí 300 korun a jeden stolek, no tak dosadíme do nějaké rovnice. Tady ta druhá je poměrně jednoduchá, takže stolek plus dvě židle plus dvakrát 300, takže plus 600 je 1400. Jo, místo dvakrát Ž píšu dvakrát 300, takže 600. A stolek je teda 1400 minus 600, to znamená 800 korun. Jo? Takže tady je 800. A máme hotovo. Jo? Vyřešením téhleté soustavy. Tak, jdeme na další příklad. Tak, v promítacím sále bylo přítomno 100 platících osob. Cena vstupenky pro dospělého 200 korun, pro dítě 150. Vybralo se 16 000. Máme vypočítat, o kolik procent je vstupenka pro dítě levnější než pro dospělého,
kolik dětí bylo v sále a kolik se vybralo na vstupném pro dospělé. Tak, můžeme začít zase sestavováním těch rovnic a potom se podíváme na ty otázky. Takže první věta hned nám říká, že v promítacím sále bylo 100 lidí. Takže já si označím třeba x bude počet dospělých, jo, počet dospělých a y bude počet dětí. Abychom věděli, co kam budeme dosazovat. Takže vím, že dospělých plus dětí bylo dohromady 100. Jo, 100 platících osob. Tak, potom vím, že stupenka pro dospělého stojí 200. To znamená, když oni vybírali za ty dospělé, tak za jednoho dospělého vybrali 200, za dva dospělé vybrali 400 a tak dále. To znamená, když mám těch dospělých x, tak vybrali x krát 200, to znamená 200x. Jo? A k tomu ještě platili i děti, takže když mám y dětí, tak zaplatili ty děti 150 krát y. Jo? Zase jedno dítě by platilo 150, dvě děti 300, tři děti 450, to znamená musím vynásobit 150 krát y. A dohromady za to dostali 16 000. Tak. Zase si teda zvolíme metodu sčítací nebo dosazovací. Tady já si teda zvolím spíš tu dosazovací, protože si tady můžu hezky vyjádřit třeba x. Jo, to znamená x je 100 minus y. A dosadím do té druhé rovnice. To znamená 200 krát 100 minus y plus 150 y je 16 000. Tak, roznásobíme si to, já si to napíšu tady. To znamená 20 000 minus 200 y plus 150 y se rovná 16 000. Tak, čísla dám na jednu stranu, 20 000 minus 16 000, to jsou 4 000. A tady máme, když dám 200 y minus 150 y, jo, dávám na pravou stranu, tak 50 y je 4 000, takže y po vydělení 50 je 80. Jo? Co jsme to vlastně spočítali? Spočítali jsme, kolik máme dětí v tom sále. No, to je vlastně odpověď na druhou otázku. Když se na to podíváte, vypočítejte, kolik dětí bylo v promítacím sále, tak tady mám odpověď na druhou otázku 80. Tím pádem dospělých bylo 100 minus 80, 20, jo? Ale tady je otázka na to, kolik se vybralo na vstupném pro dospělé. Takže když jich bylo 20 a jedna stupenka stojí 200, no tak se vybralo 20 krát 200, jo? 20 krát 200, to jsou 4000. Jo, takže to je pak odpověď na třetí otázku, takže už máme dvě ze tří. A ta první úloha nám říká, vypočítejte, o kolik procent je vstupenka pro dítě levnější než pro dospělého. To je vstupenka, to znamená, tady mám cenu vstupenky pro dospělého, tady je vstupenku pro dítě a já musím zjistit, o kolik je to procent levnější ta dětská. To znamená, já vlastně můžu spočítat 200 korun, to je 100%, a rozdíl těch cen 200 minus 150, to je 50 korun. Takže 50 korun mě zajímá, to je kolik procent. A když zjistím, kolik je to x, zjistím, o kolik procent je teda levnější ta dětská vstupenka. Jo, jsem to takhle odečetla, tak ty procenta budu mít hned. Je to samozřejmě přímá úměra, čím víc procent, tím větší bude to číslo, ta částka. No takže spočítáme trojčlenka x lomeno stem, jo, se rovná 50 lomeno 200. Připomínáme trojčlenku, začínám vždycky o konce té šipky a dělím x děleno to, co je tady nahoře, takže x lomeno stem se rovná a druhá strana šipky zase od konce 50 děleno 200. Tak, řešíme teda tuto rovnici, znamená vynásobím si to stem a budu mít teda x je 50 krát 100
děleno 200. Tady poškrtám ty nuly a hezky už mám jenom 50 děleno 2, což je 25. Takže 25%. Jo? Tady ještě napíšu 25%. A máme hotovo. Jo, takže vyřešení soustavy a potom odpovědi na otázky. Jediné, co je důležité, neztratit se v těch otázkách. Vždycky je důležité si poznačit, co to znamená, která veličina, abychom se neztratili v tom, co se po nás chce a co jsme vlastně vypočítali. Tak, úloha číslo 5. Stejné výrobky jsou po 12 kusech balené do stejných krabic. 3 krabice položíme na váhu. 2 krabice byly plné, ve třetích bylo 5 výrobků, které vše dohromady to vážilo 2 kg. Když se z váhy odebraly ty 2 plné krabice, ručička ukazovala jenom 480 gramů. Máme tady vypočítat plnou krabici, jeden výrobek a prázdnou krabici. Takže sestavíme si zase z toho ty rovnice. První věta nám říká akorát, že tam máme 12 kusů v jedné krabici. To se nám určitě bude hodit v těch dalších dvou. Takže 3 krabice položíme na váhu, 2 krabice plné. Takže co obsahují 2 plné krabice? 2 plné krabice určitě obsahují 2x 12 výrobků, jo, jsou 2, to znamená v jedné krabici je 12 výrobků, ve dvou krabicích je 24 výrobků. Takže 2 plné krabice obsahují 24 výrobků a samozřejmě jsou to krabice, tak ještě to musíme přidat 2 krabice. Jo, takže zase bychom se vyznali v tom značení, tak V bude výrobek a K je krabice. Jo, to má výhodu toho, že vy si to můžete většinou označit, jak chcete. A ty písmenka počáteční jsou fakt dobrý, protože se v tom pak nestratíte. Takže V výrobek K krabice. Jo, takže tohleto jsou 2 plné krabice. Ještě jednou, 2 plné krabice obsahují 2x 12 výrobků, takže 24 výrobků a ještě samozřejmě ta prázdná krabice. Tak a k tomu ještě máme třetí krabici, takže třetí krabice, a která obsahuje jenom, která obsahuje opět výrobku méně. To znamená, normálně by měla 12 výrobků, minus 5 výrobků v té třetí krabici, to je 7 výrobků. Jo, takže ty první dva součty, to jsou ty 2 plné krabice, toto je ta krabice třetí, která je jenom z části zaplněná. Jo? A dohromady to je 2000 gramů. Já už to dávám na gramy, protože pod tím mám taky gramy. Takže abychom tam měli stejné jednotky a abychom teda v tom měli systém, jo? Abychom pak nepočítali kilogramy dohromady s gramy. Takže rovnou převádím. Můžete udělat taky. Není důvod, aby tam byly kilogramy i gramy. Tak. Druhá rovnice nám říká, že když se odeberou ty 2 plné krabice, ručička bude ukazovat jenom 480 gramů. To znamená, já odeberu tu první část, to dám pryč, zůstane mi teda jenom krabice a těch 7 výrobků a vím, že to váží 480 gramů. Hop, hotovo. Jo? Tak. A teďka máme teda zase dvě rovnice a je tam otázka právě na ty krabice, na ty výrobky a na plnou krabici, takže vlastně počítám to K a V, které jsem si tady označila. Tak, jdeme se teda podívat na to, jak by se to dalo spočítat. Tak já se to teda nejdříve tady posčítám v té první rovnici, takže budu mít 24 plus 7, takže 31 výrobků plus 3 krabice je 2000. A v druhé rovnici mám, že 7 výrobků plus krabice je 480. Tak, zvolme nějakou metodu. Já si tady vezmu třeba metodu dosazovací. Já se tady vyjádřím z toho tu krabici. Krabice je 480 minus 7 výrobků. Jo, a jdeme tedy dosazovat. Tady smažu krabice výrobky. Tak, jdeme dosazovat do první rovnice, jo, tady, takže 31 výrobků plus 3x krabice. Místo krabice dosazuju 480 minus 7 výrobků, je dohromady 2000. Roznásobíme závorky a řešíme rovnici teda pro ty výrobky, takže 31 výrobků plus
3x 480 to je 1440, minus 21 výrobků se rovná 2000. Tak, výrobky posčítám u sebe. 31 minus 21 to je 10 výrobků. A čísla 2000 minus 1440 to je 560. Když vydělím 10, tak výrobek teda váží 56 gramů. Jo? A je to odpověď vlastně tady na druhou otázku. Jeden výrobek 56 gramů. Tak, když dosadíme tady za ty toho vyjádřeného, co jsme se vlastně vyjádřili pro výpočet té soustavy, tak můžu spočítat i krabici. To je vlastně 480 minus 7x 56. Jo, místo V dosadím těch 56, které jsme si před chvilkou spočetli. A díky tomu můžeme spočítat, kolik vlastně váží jedna krabice. 480 minus, to je 392, to je 88 gramů. Jo, to už si každý počítá. Jo, toto je 392 a když to odečtete, máte 88 gramů. Takže jedna prázdná krabice váží 88 gramů. To je druhá odpověď. A ještě nás zajímá plná krabice. Já to označím třeba jako plná krabice, PK. Tak plná krabice obsahuje co? Ještě jednou, plná krabice obsahuje prázdnou krabici a k tomu 12 výrobků jsme říkali, že jo. Takže prázdná krabice to je 88 plus 12 krát výrobek má 56 gramů. Takže dohromady 88 plus 12 krát 56, takže to je 88 plus 672. Což je 760 gramů. Jo, a máme odpovězeno i na poslední otázku. Takže zase po vyřešení jsme si museli uvědomit, co jsme chtěli spočítat, co známe, aplikovat na tu úlohu a máme vyřešeno. Tak, úloha číslo 6. Máme 3 sourozence, kteří dohromady našetřili 156 korun. To znamená, sourozenci jsou Adélka, Bára a Čenda. Napíšu si ABC. 156. Tak. Nejméně naspořila Adéla. Bára naspořila o 15 korun více než Adéla. To znamená, Bára má číslo o 15 větší, takže chci tam napsat rovnost, takže od Báry musím 15 korun odečíst, jo, aby se to rovnalo Adélce. Jo, ještě jedno, to číslo Báry je o 15 víc, takže aby tam platila rovnost, musím od té Báry 15 korun odečíst a mám Adélu. Tak, Čenda naspořil stejně jako Bára, to znamená C se rovná B. Hotovo, všechno. Ještě tu máme informaci, že pro babičku přispěl každý třetinou částky. To se nám bude hodit určitě na konci, protože otázka je, kolik Čenda přispěl na dárek. Jo, takže nás zajímá Čenda, to je to, co nás zajímá. A potřebujeme se spočítat tu C a pak z toho počítat tu třetinu. Jo, na tu třetinu pak nesmíme zapomenout. Dobře, takže jdeme na to. Chceme spočítat to C. Jo? Tak, můžeme si samozřejmě spočítat jinou veličinu na to C, potom dopočítat. Já bych si možná tam, když to mám tak hezky tady vyjádřený, tak místo Ačka do první rovnice dosadila to B minus 15, takže místo Ačka píšu B minus 15 plus teda B, jo, takže tohoto je vlastně to Ačko, Bčko jsem obsala a místo Cčka napíšu taky B, protože vím, že B je to samé jako C, se rovná 156. Tak, mám tady B plus B plus B, to jsou 3B a 156 plus 15. Tak, 156 plus 15 to je 171, se rovná 3B. Tak, vydělím 3 a tím pádem B je 57. Tak, vím, že teda Bára ušetřila 57 korun, no ale já vím, že Čenda má úplně stejnou částku, takže Čenda je taky 57 korun.
Jo, mám čendu. A já potřebuji teda ještě zjistit, kolik dal na ten dárek pro babičku. No tak to počítám jednoduše. Potřebuji třetinu z toho. To znamená, potřebuji 57 děleno třema. No a to je 19. Jo, to je ta částka, kterou hledám. V možnostech za C. Tak, předposlední úloha. Máme čtenáře, kteří si půjčili během 3 dnů 220 knih. Druhý den si čtenáři půjčili o polovinu více než první den a zároveň o 20 knih méně než třetí den. Tak tady máme neznámý počet knih, označte ten první den, co si půjčili za X. Takže první den bude X, druhý den třeba D a třetí den C, T, třetí. Jo? Takže, nebo můžete třeba X, Y, Z, jak chcete, ale zase, abychom se v tom vyznali. Takže první den bude X, to napíšu, X je první den, druhý den bude D, jako druhý, a třetí den T. Jo, akorát tam místo P budeme mít X, ale tam se vyznáme. Tak, takže víme, že si během 3 dnů půjčili dohromady 220 knih. Takže X plus D plus T je 220 knih. Jo, to nám říká ta první věta, že vlastně první den si půjčili 220 knih. Tak, druhý den. Takže druhý den si půjčili o polovinu více než první den. Takže druhý den je první den a plus ještě polovina z toho prvního dne. Jo, takže první den plus polovina z prvního dne je druhý den. Takže x plus jedna polovina x, což je dohromady kolik? Jedno x plus půlka x, tak můžeme klidně napsat 1,5x. Jo, úplně v klidu. A nebo tři poloviny. Jo, je to jedno. Vůbec nevadí, když tam budou desetiny i zlomky dohromady, takže to komu víc vyhovuje. Tak, a potom tam máme ještě jednu věc, že zároveň o 20 knih si půjčili, že ten druhý den si půjčili o 20 knih méně než ten třetí den. Takže druhý den si zároveň půjčili o 20 knih méně než třetí den, má třetí den o 20 knih více, takže od třetího dne musím těch 20 knih odečíst, abychom měli ten druhý den. Jo, takže ještě jednou, druhý den mají zároveň o 20 knih méně než třetí den, takže třetí den si půjčili nejvíc a když chci teda dát rovnost, tak musím od toho třetího dne těch 20 knih odečíst. Tak, a teď k tomu mám několik otázek. V závislosti na veličině x vypočítejte počet knih, které si půjčili druhý den. Aha, tak to už máme. Když se podíváte na toto, tady máme, že druhý den si půjčili 1,5x. To je ono. V závislosti na x, takže na pravé straně musí být x, spočítat druhý den. V závislosti na veličině x vypočítejte třetí den. No tak třetí den z té třetí rovnice. Třetí den z třetí rovnice tady je druhý den plus 20, že jo, když tu 20 dám na druhou stranu. No a když druhý den je 1,5x, tak třetí den je 1,5x plus těch 20. Jo, takže to je druhá. Takže třetí den 1,5x plus 20. A vypočítejte, kolik si půjčili první den. Takže ještě musíme spočítat to x. No není nic jednoduššího, druhou a třetí rovnici už jsme použili, tak do první rovnice dosadíme to, co máme vlastně vyjádřené tady v těch prvních dvou částech. To znamená místo D budu dosazovat 1,5x a místo T budu dosazovat 1,5x plus 20. A dohromady to má být 220. Jo, takže tady máme takovouhle rovnici a musíme ji vyřešit. Takže 1,5x plus 1,5x to jsou 3x, plus 1x to jsou 4x. A 20 dám na druhou stranu. 220 minus 20, to je 200, takže x je po vydělení 4 má 50.
Jo, takže otázka je, kolik si teda půjčili ten první den? Půjčili si 50 knih. Jo? A tím máme teda tu úlohu hotovu. Jo, zase jsme se v tom jenom potřebovali nestratit, abychom věděli, co je na čem závislý. To znamená, že tam je ten první, druhý, třetí den, jak to na sobě závisí, když se staví ty rovnice a pak už je to poměrně jednoduché odpovědět. Tak, poslední úloha. Maminka, tatínek, Emma a Ota váží dohromady 210 kg. Takže maminka, tatínek, Emma a Ota váží 210 kg. Maminka s tatínkem dohromady váží dvakrát víc než Emma s Otou. Takže maminka plus tatínek. Toto číslo je dvakrát větší než Emma plus Ota. Takže abychom mohli dát rovnost, tak musím Emu s Otou vynásobit dvěma, jo? Protože je to dvakrát menší číslo. Ale samozřejmě celou Emu s Otou, to znamená, musím si E plus O dát do závorky, jo? Aby tam byla ta rovnost. Tak, pak tu mám další informaci, že Ota váží 45 kg a maminka váží o pětinu více než Ota. Aha, kolik to je o pětinu více? Musíme si spočítat pětinu ze 45. 45 děleno 5, to je 9, že jo? Takže maminka váží Ota plus těch 9 kilo. To znamená 54 kilo váží maminka. Jo? Takže takhle jednoduše už jsme si spočetli i maminku. A teď tu mám několik otázek. Je tam Emma, Ota i tatínek, takže potřebujeme ještě dopočítat teda toho tatínka a Emu. Takže jdeme dosazovat. Do těch prvních dvou rovnic já dosadím to, co už jsme zjistili před chvilkou. To znamená, maminka má těch 54, takže 54 plus tatínek plus E, nevím, takže E opíšu, plus Ota, Ota je 45, se rovná 210. Jo? Dosadili jsme do té první rovnice tu maminku a toho Otu. Tak, druhá rovnice, maminka plus tatínek, takže 54 plus tatínek se rovná dvakrát, Emu nevím, a Ota má 45. Tak, a máme dvě rovnice. Ještě si trošku posčítáme, jo, aby to bylo jednodušší pro nás. Takže 54 plus těch 45, to je 99, plus tatínek plus Emma je 210. Tady si to taky upravím, 54 plus T se rovná, roznásobím, 2E plus 90, takže tatínek plus Emma, 210 minus 99, to je 111. Tady si dám 2E na druhou stranu, abychom to měli hezky ty Ečka pod sebou. A 90 minus 54 je 36. Jo? Tak, tím teda se dostáváme už jenom k vyřešení toho T a E. Takže zase si zvolíme nějakou vhodnou metodu, ať se nám to dobře počítá. Já si třeba tady z toho můžu, já se tady třeba vynásobím minus jedničkou, tady krát minus jedna a sečtem, až se zbavíme toho téčka. Jo, takže sečtem. Takže budu mít T plus E je 111 a tady budu mít minus T plus 2E je minus 36. Tak. Takže tečka se mi odečtou a budu mít 3E se rovná 111 minus 36, to je 75 a E je teda 25. Takže víme, že E je 25. A ještě budu potřebovat toho tatínka. Takže tatínka si můžu spočítat třeba tady. Tatínek je teda 111 minus Emma má 25, 111 minus 25, to je 86. Tak, mám všechny ty čísla, které jsme potřebovali. A jdeme teďka odpovídat na ty otázky. Takže Emma s Otou 70 kg. Takže Ota má 45, Emma má 25, to dohromady je opravdu 70. Takže odpověď by byla ano. Maminka váží o 20 kg více než Emma. Maminka má 54,
Emma má 25, to není o 20 více. Takže ne. A poslední otázka. Tatínek váží 86 kilo. Tatínek, ano, 86. Jo? Takže jsme vyřešili zase soustavu rovnic a odpověděli na otázky. Tak, to je teda všechno ode mě. Bylo to velice dlouhé, pokud jste vydrželi až sem, tak jste dobří. A věřím, že vám to pomůže hodně z těm slovních úlohách. Ty slovní úlohy většinou bývají dlouhé, ale taky jsou hodně dobře bodované. Jo? Tak většinou ty 3 bodíky, 4 za ně dostanete. Takže určitě se jim nevyhněte. Tak jo, mějte se hezky, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte další odběr, budou další videa a já se na vás budu těšit.